Ahoj, lidé dobří. Máme 19. prosince. Venku zatím pořád ještě bílo. A v minutěnce si přečteme zamyšlení pod názvem Vlídnost. Vaše ušlechtilost, ať je známá všem lidem, píše apoštol. Vlídnost je dobrota v pohledech, slovech, jednání. Pohled plný tichosti a dobroty, slova jemná, spíš tichá, ochota pomoci, láska k mlčení, vděčnost za vše, celá bytost je tu k dispozici, aby vnesla bližnímu do jeho srdce něco tepla, jasu, sladkosti. Apoštol si přeje, aby tato ctnost byla mocná, zjevná, aby byla známa. Naše poznávací značka. Je to jistě skvělé svědectví. Možno-li o někom říci, je to vlídný člověk. To je víc než chytrý, krásný, bohatý, obratný. Všichni nemohou mít vysoké postavení, ale každý může být vlídný. A tudíž každý je povolán k pravé vlídnosti a velikosti. Vlídnost vylučuje ukvapenost, nerozvážnost, chrání nás urazit bližního. Vlídnost znamená stále se rozdávat. I když někdy není možno splnit přání bližního, lze to říci tak vlídně, že bližní i v tom odmítnutí vidí lásku a ušlechtilost vlídné duše. Jsou lidé, o nich se ví a je známo, že jsou hrubí, tvrdí, hněviví. A jsou jiní, o nichž se ví, že jsou vlídní. Jak jsou krásní, takoví mají v sobě krásné království pokoje a ušlechtilosti. Tak, lidé dobří. Na adventním věnci už nám hoří 4 svíčky a náš velký štědrý den a večer jsou za dveřmi. Tak vám přeju požehnané spokojené Vánoce. Ahoj.